ukažte mi, co dokážete, piloti. Vyrážíme. Zadili jsme velitelské centrum. Pokoušíme se kontaktovat frontové velitelství. Detekována peruť bombardérů. Okamžitě je napadněte. Velitelská centra jsou naše. Čekáme na pomoc frontového velitelství.
Vítězství je na dohled. Pokračujte. Získali jsme nadvládu nad vzdušným prostorem. Blíží se bouřková fronta. Brzy nebudeme moci poskytnout žádnou podporu. Rozumíte? Přepínám. Vítězství je naše. Čekáme na váš návrat.